Vítejte u speciálního vydání zpráv. Toto vydání je speciální z důvodu, který hned vysvětlím. Původně jsem dneska měl mít téma ropná krizička, ropná krizička na Slovensku a v Maďarsku. Mluvil jsem o tom v předminulých zprávách, ale celá ta záležitost poněkud jak to říct slušně, poněkud se nafoukla, takže by stalo za to se tomu více zavěnovat. Pokud jste před zprávy neviděli, tak ve své podstatě jde o to, že ropa na Slovensko a Maďarsko teče přes Ukrajinu a Ukrajina hodila sankce na ruskou společnost Lukoil a zejména pro Maďarsko je to producer, protože Maďarsko je ze 70% závislé na ruské ropě a z toho je polovina právě od společnosti Lukoil, takže si asi umíte představit související ohňostoj. No, nicméně tyto plány nerušila jistá záležitost. Protože stejně jako Slovensko a Maďarsko i já mám problém s jistou hmotou, která teče přes trubku. Problém je ovšem takový, že v případě Slovenska a Maďarska se ře řeší to, že, že jim to neteče. V mém případě řeším to, že to teče. Ano, to byl fekalistický monolog hnedka na úvod videa. No, prostě jsem včera sežral něco divného a moje stříva mi to dávají sežrat, takže mi to rozeslalo plány. A tyto zprávy jsou právě speciální z toho že vám chci demonstrovat, jak to vypadá, když mám video bez jakékoliv přípravy. Protože nedoporučuji psát scénář na záchodě jestli vám někdy spadl telefon do hajzlíku, tak jako laptop se tam asi nevejde, ale já se znám. To je poněkud nahnědlé téma, ale když se na internetu řeší nahnědlé téma, tak je to spíš něco, něco takového, že Takže buďme rádi, že jsme rádi. To byl, prosím, to je, prosím, důvod, proč jsem dnes zvolil téma, kde můžu mluvit nějakým způsobem z patra. Protože i jak jsem dělal tu sérii videí, kde jsem mluvil nad Sklenicí grogu, tak i tam jsem měl nějakou přípravu, tady je to tak trochu tabula rasa, takže můžete sledovat mé chabé pokusy o improvizaci. A než se někdo zeptá, jo, tohle je to triko, co jsem měl na sobě, když jsem dělal kostým Ozáka, nebo když jsem měl cosplay Ozáka tehdy na Anime Festu, je bohužel o pár čísel větší, než bych potřeboval, protože teďka nemám na sobě tu věc pavku břicha, ale tak. Whatever. Nestěl jsem se vybrat. <coughs> Ze specifických důvodů. Dobře, chtěl bych s vámi mluvit o jedné takové zážitosti. A zeptám se vás, v posledních měsících, či třeba letech, Slyšeli jste někdy třeba výraz Star Wars je mrtvý? Nebo za dostatest jakoukoliv franšízu a zatím je mrtvý nebo je mrtvá? Já musím říct, že na něco takového narážím poměrně každou chvíli. A je překvapivý, jak jsou tato tvrzení. Dobře, většinou je zatím nějaký rozbor stavu té konkrétní franšízy. Hele, třeba to Star Wars je taková takové zajímavé téma, protože to má většině nějaký problémy, ale přitom Star Wars nikdy nemůže zemřít. Víte, to je taková věc, na kterou se podle mě obvykle zapomíná, když se řeší nějaká, nějaké téma stran populární francízy či nějaké populární série. Když je to velký, tak to jde těžko zabít. A čím větší to je, a čím starší to je, tím je těžší to exterminovat. Já to zkusím třeba vysvětlit znovu, třeba právě na těch Star Wars. Víte, moderní Star Wars, vím, že pro starý fanoušky tyhle té série, tak starší fanoušci tyhle té série mají obvykle docela problém překousnout to, co se děje teďka v rámci Disney Star Wars, což docela chápu, teď jsem viděl nějaký ukázky z toho, i ke mně se to doneslo, že člověk to, tomu na internetu neunikne. Viděl jsem nějaký ukázky z, z toho nového seriálu, který udělali Disney, teď myslím, že to jmenuje Akolitka nebo něco takového. Přišlo mi to jako záhada Blair s, s přídavkem marihuany. Tam nějaký poskakování kolem ohně, nějaký čerování, jako zajímavá teze a nevím, nevím, co to má co dělat ve Star Wars. Toto, to, to, tohle je možná zbytečná odbočka, protože ne, ne, nehodlám žádný ten seriál rozebírat konkrétně, ale řekněme, že mám jistý informace, ačkoliv to aktivně nesleduju tak a, a, vím tedy, proč jsou moderní, proč jsou fanoušci z moderního Star Wars poněkud. no, nasraní. Už jsme to měli fekalistický téma, tak se toho, toho, slova nebojíme. No, je samozřejmě otázka, co s tím noví fanoušci Star Wars. Prostě ti, kteří se ke Star Wars dostali třeba v posledních letech, protože lidi stárnou, dospívají, objevují nové věci. Jak to vnímají oni, to se těžko posuzuje, protože prostě přistupují k, nějaké, k nějakému novému fenoménu, který neví, o kterým třeba neví, jak vypadal předtím. Když se třeba, to je zase, zase jiný sci příklad, no dobře, sci-fi. No, Star Wars je spíš space fantasy, ale dobře, bavme se o vesmíru. Tak třeba Doctor Who. Když si porovnáte Doctor Who, který vznikl po roce 2005 a Doctor Who, který vznikl předtím, Taky jsou tam vidět celkem zásadní rozdíly, i když zase je fér říct, že tedy tehdy ještě v tom roce 2005 nemám v dokukanou éru, kdy dělal doktora Kapaldy, takže nejsem schopný posuzovat úplně, co se dělo potom, ale... Doctor Who. Ano, yes, Prostě si myslím, že ta. Abych to zbytečně nerozmazáv, nerozmazával. <kým> to, je, to je další fekalistická narážka. Abych to zbytečně nerozmazával, tak si myslím, že když Doktor začínal znova v tom roce 2005, tak měl snahu lákat i ty původní fanoušky. Možná by byl v tomhle tom lepší případ, Příklad Battle Star Galactica, jestli ten seriál pamatujete, tak on totiž existoval. Starý seriál Battle Star Galactica, který s tím novým seriálem Battle Star Galactica neměl skoro nic společného, ale i tak ten nový seriál Battlestar Star Galactica, to, to byl fenomen, ten čas bylo úplně všude, všude, bylo to strašně populární. Jo, to, byla, to byl jen takový exkurs, abychom si vysvětlili, že nějaká francíza nemusí nutně navazovat na svoje kořeny a přitom pořád fungovat. Nutno konstatovat, je zase fér poznamenat, že u franchisee se pokoušou nějakou kontinuitu, ale, nebo, nebo respektive, kteří tvrdí, že jdou kontinuitu, ale pak se na to kontinuitu úplně vykvajznou, tak chápu, proč je tam zase taková všeobecná nastranost, ale abych se vrátil k tomu, že Frančíza nemůže umřít, co v napřípad Star Wars, tak... Nemůžete, ne, není fyzicky možný, aby staří fanoušci Star Wars přestali mít rádi to starý Star Wars. Starý prostě stále pořád existuje a furt se vyrábí figurky s tematikou toho původního Star Wars. Je celá sranda, že, že, že se vzali na milost i prekvali, jako měli svoje i ve své době, a na, na druhou stranu. Myslím si, že internetová mím kultura jim hodně pomohla. A konec konců ten třetí díl nebyl vůbec špatný co si budeme i z tehdejšího pohledu, z dnešního pohledu, si myslím, že to je jako minimálně nadprůměrný film epizoda 3, ale znovu nechci se pouštět do nějakých zbytečných konkretizujících exkurzů. Neměl tohle. Francízy jako takový, pokud jsou dostatečně gigantický, že už mají existující publikum, který má třeba rádo jen nějakou část té francízy, tak je fyzicky nemožný, aby, aby tu frančízu nějakým způsobem nějaký rozhodnutí zlikvidovalo. Aby se to stalo, tak by nějakým způsobem museli nasrat jak starý, tak nový fanoušky. A to je, to je vložně umělecká věc udělat něco takového. Pokud bych chtěl zase, zmínit starý fanoušky Star Wars, tak mnozí mno, mno z nich mají v hlavě takový headcanony, říká se tomu headcanon, prostě, že headcanon, jednoduchý vysvětlení headcanonu prostě je, že si sami určíte, co je a co není kanon, nebo že si sami určíte nějaké vysvětlení, co v rámci dané francízy funguje a nefunguje. To jen tak, abychom věděli terminologii. Zase nechci, nechci zbytečně odbočovat. Věc má takhle, že pro mnohý starý fanoušky Star Warsu je Disney Star Wars fanfikce, že to nebudou v potaz. Je docela zajímavý, že Disney Star Wars jako takový začalo tak, že víceméně zrušilo související komiksy, knihy, Říkáš se tomu Expanded Universe, který ten původní vesmír Star Wars rozšiřovali, tak jak to převzali Disney, tak tady tohoto, ten rozšířený vesmír, tak to nazvali legendami, že to už není oficiálně kanonická součást Star Wars a začali kopat úplně jinou cestu, takže se to takhle vzájemně retkonuje z obou stran. Tady by bylo v tomhle případě ještě, nebo v tomhle tom pří... V tomhle případě by byl ještě zajímavý další příklad. Třeba Harry Potter. To je, to je možná ještě lepší příklad než Star Wars. Taky se furt říká: Harry Potter je mrtvý. Že jsem si nevšiml. Je to furt miliardový biznis. A myslím si, že Harry Potter je v mnohem větším průsvědku než Star Wars, z tohohle hlediska. Je fér říct, že jsem teďka podařila ta videohra Hogwarts Legacy. To byl, to, to byla nejprodavanější videohra nebo obecně počtačová hra, no prostě hra. Ve, ve Spojených státech, myslím se nepletu minulý rok, prostě to vydělalo velký prachy, ale jako co se, co se ve Wizarding World dělo v posledních dlouhých letech, no jak dojeli filmy, tak bylo do značné míry ticho popěšně, že tam samozřejmě vznikaly nějaký další merchandise záležitosti, ta se nechci, se chce v tom zbytečně pitvat, ale nenastala nějaká další fenomenální zážitost, která se dělá pokaže, když vyšel nový film. Je docela interesantní, jak se žil, jak se to Warner Brothers v době, kdy ty filmy vycházely, jak se to pokoušel podojit, takže ten, takže ten finální film rozdělil na dvě části, aby podojil trh. A, a, stejně, stejně ty, oba ty filmy jsou hrozně osykaný. Ale to je, to, je taky, taky, téma na úplně, na úplně jiný kanál. <laughs> Takhle to řeknu. No, co se týče Harryho Pottera, tak asi víte o tom, že mělo být pět filmů fantastických zvířat. Jsou tři. A t -t -t ten první film vydělal celkem dost, ty další dva byly z kritického i frančního hlediska docela pruser, takže prostě to nepokračovalo. Těch důvodů, proč to selhalo, je mnoho. Když tak se mrkete na nějakého českého tvůrce, který tady tohoto rozebírá, v, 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 jako, tak samozřejmě Medojed, kdo by nezdal Medojeda, nevím, kdo z dalších tvůrců, tvůrců tady tohoto řešil, vím, že třeba kanál, který se explicitně soustředí na Harryho Pottera je Cage Dragon, doufám, že mu teďka nekomolí jméno a nevím, jestli ten přímo rozebíral filmy jako, jako, takový. To... Bohužel nejsem schopen posoudit, ale znovu nechci tady dělat recenzi nějakého filmu nebo seriálu. I přesto, že Harry Potter i je v hlubokým průsedu. Tak ta frančíze stále existuje. Stále, stále, prostě má to jméno, který tahá lidi. A um, studia potom pořád jdou. Chystá se nový seriál se světa Harry Potter. Teď se o tom dlouho nemluvil, ale projde to pořád je v nějaké preprodukci, nebo možná pre že, že nějaká realizace je ještě celkem dost daleko. Reakce na to jsou takové jako Ona je otázka, jestli je to rozumný. Jo? dělat, dělat znova jako Harry Potter jako seriál. Víte? No, zase. Nechci si tu pouštět nějakého zcela zbytečného exkluzu, který nesouvisí s tím tématem, ale ono, ty, tý... Sice je pravda, že ty filmy, ty, ty knihy musely hrozně osekat, protože jako nemůže, není fyzicky možný, znamená čtvrtý díl je šíleně osekaný Harryho Pottera, Potter, není fyzicky možný nadspat všechno ze čtvrtý knihy do, do, jednoho relativně krátkého teatrického filmu, takže jako chápu, proč existovala nějaká toho, nebo existuje nějaká toho z toho udělat seriál, ale nevím, nevím, jestli je to moudrý, hele. No, zkrátka, vždycky záleží na tom, jestli ta značka má nějaký existující fandom, který se o danou věc zajímá. A udělat něco, když je ten fandom dostatečně velký, asi by byla zajímavá nějaká sociologická studie, jak moc ten fandom musí být velký, aby se to nesesypalo. To, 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 by byla fakt interesantní sociologická studie. Tak já si myslím, že je nemožný. Nemožný udělat nějaký gigantický pluser na to, aby ta, aby ta frančíze zhroutila. Asi jo, hele, v, v, třeba J.K. Rowlingová je teďka hodně terčem kritik, kritiky kvůli vlastním poetickým názorům, nechci to rozebírat. Přesto franšíze to neškodí. Jak um, je Harry Potter a prokleté dítě, který tak jako je napůl považovaný za kanonickou součást vesmíru, snad každý fanda Harryho Pottera, který o tom mluví, tak prostě říká, že to je blbá fanfikce. Ono to vzniklo jako divadelní hra, takže asi mělo zůstat u toho, že to je fanfikce a co, co, tak vím, tak to nikdo jako kanonickou součást nebere. Takže víte, já si myslím, že, že komunita, která je prostě obtučená kolem nějaké francízy, tak je prostě vždycky, vždycky má nějakou schopnost když se stane nějaký průser, tak si vytvořit protilátky a ten průser přečkat, nebo ho vytěsnit a pokračovat dál. Hele, proto, i kdyby teďka Disney udělali nějakou totální sračku, že by třeba udělali seriál, který je prostě Void and Null, který prostě řekne, hele, to, co se dělo epizoda 4, 5, 6, se nestalo. To byla nějaká halucinace. Jo. Hele, představme si úplně absurdní scénář. Teďka přijde nějaký úplně ujetý tvůrce, který prostě dostane práci u Disneyho a prostě udělá, prostě řekne, že to, co se stalo v epizodách Star Wars 4, 5, 6, že to prostě byl sen někoho, kdo byl připojený na nějaký Star Wars Equivalent Matrixu. Co udělá komunita? No, komunita to vyfakuje, řekne, že to je ujetá fanfikce a pojede dál. I do indeed, sir. Já si myslím, že, a to už se pomalu dostávám ke konci, ale dobrý příklad toho, kdy se přesně tohle stalo. Je videohra Overwatch. Nevím, jak moc znáte videohry, ale to je kompetitivní multiplayerová hra, kde ovládáte nejrůznější hrdiny, který po sobě střílí, každá ta postava má svoje speciální schopnosti, vlastnosti. Vím, že možná pro, pro mnohý z vás říkám triviálnosti, ale co tak vím, tak je tady určitý procento lidí, prostě se, se prostě o videoherní svět nezajímá, tak um, abychom měli srovnaný, o, či, o čem je řeč. Okay. Tak Overwatch udělal takovou věc, že vydal tak říkajíc druhý díl, kde překopal herní mechaniky, předělal, jak ta hra obecně funguje, ale potom zrušil ten první díl. Ten, prostě vy teďka nemůžete hrát první díl Overwatche, protože je dvojka. S odůvodněním, že oni prostě nechtěli štěpit komunitu což teda nechápu, proč, když Overwatch 2 je free to play a free to play hry, zejména když je to od Blizzardu, což je prostě velký populární studio. I když ne tak populární jako kdysi, protože udělali teďka hodně průsedů, ale OK. Tak prostě ten zájem o Overwatch jako dost upadl, zejména u těch oddaných fandů. Samozřejmě, ta hra je pořád mega populární, co se týká počtu lidí, protože je to prostě free-to-play a lidi rádi free-to-play. Ale třeba u mě, já jsem Overwatch měl docela rád, ale teď nemám důvod to hrát, protože se mně nelíbí, jak je, jak je ta hra konstruovaná. No, zkrátka, myslím si, že pokud je nějaká francíza je dostatečně populární, už to říkám asi po třetí v tomhle videu, tak jediný způsob, jak je zabít, je to, že prostě fyzicky lidem zabráníte, aby byly fandy té původní verze, která se prostě líbila. Což je, jak říkám, výborný příklad ten Overwatch, protože prostě vypli tu původní věc. Ale tu, tu, to prostě u Harryho Pota nebo Star Wars neuděláte. Takže pr pr prosím vás, až, když někdo bude říkat, že třeba Star Wars je mrtvý, je teďka v útlumu. Myslím, že to je celkem vidět kvůli jistým rozhodnutím studia, ale já si myslím, že tady tyhle ty velký franchise jsou k nezabití. Já myslím si, že i malý franchise jsou, jsou k nezabití. Samozřejmě malý franchise, těm se může stát, že dojedou na tepelnou smrt ve smíru, prostě že se o ně přestanou zajímat lidi nebo že se o ně přestane zajímat dostatečné číslo nebo dostatečný počet lidí, takže prostě zbude malá komunita, která s tím nic nenadělá a ta franšíza prostě upadne do zapomnění, skončí v propadliští dějin. Což se tím velkým stát nemůže, protože když, já nevím, teďka se na Star Wars přestane dívat 100 tisíc lidí, tak se stane prd. Milion lidí, klidně, milion lidí, a stane se prd, podle mě. Takže to je Víceméně k tomuhle tématu všechno, co jsem chtěl, chtěl říct. Moje poenta je taková, že já prostě poslední roky pozoruju skoro až panikářský pohledy, to už jsem tady 19 minut pro Kristovi Rány, skoro až panikářský pohledy na to, v jakým stavu je světová kultura a podle mě je to strašně přehnaný. Prostě nepropadejte panice. A, a dobrý, už to ukončuju, jsem s... Když nemám přípravu, tak prostě hodně tak se prostě rozkecám, no. Hmm.